čekáme, až se tam na ten člověk vzduch. Tak ten už jede. Až to budu muset pustit. Ještě ne. Pustění lampion. Počkej. No. Počkej, aby to nechytlo. Neboj. Ti říkám, že to nebude hořet ten ten. On řekne, teď pojďme zapalovat, já ho zabiju. Jo. Už se tam láduje vzdoušek. Tak co, holky, pouštíte? Ještě ne, ještě musíme počkat. Ty to vystřelí jako tyhle raketa. Dobrej. To pustěj. Já v toho bude tělit všechny. Asi. Ne, už musím to zůstat. Máte kvěstí, si držte ho, nepouštějte. Mě bolej ruce. Co jsem dala? Tohle ten čmoutám. Ne, asi. Tyba, mě to poletí jak raketa. Už? Já ho neslyším. Co se mi smějete? A mě bolej ruce z toho strašně. Už? Asi? Já nevím. Ne, ne, to někdo vypustil. Ale to tepo docela. Ale bolej z toho ruce. To nebude ani 20 minutový video. Už? Počkej, nevidím. Připravíme. Tak připravit. To by už to vychozelo. Jo, už se to taky tečkuje. Ale jo, odletěl mi.